Lama 13, rostlinná říše, nám pomáhá se vcítěním a porozuměním a naladěním se na vzorce, které jsme možná přehlíželi pod vlivem bloku, tíhy, bolesti, zklamání, křivdy a zranění. Takže, kde je ve mně vzorec, kde je ve mně vzpomínka, kde mě moje matka nebo můj otec opravdu chtěli a opravdu ocenili. Kde to ve mně je? Jak si to říkáte, tak cítíte v určitých částech těla tlak nebo úlevu, prostě něco se tam děje. Kde je ta vzpomínka? A najednou se tam něco přelívá ve vašem těle, protože dnešní den svými majskými kódy vám pomáhá a protože jedeme po 24, tak máme vcítění, porozumění, ženu, matku a rodinu přes dvojku. Čtyřkou měníme rodinné vzorce a tradice a můžeme vyjít z bludných kruhů. 2 a 4 je 6, Venuše. Krása, láska, rodina, přízeň vlivných osob. Takže jdeme na to, přízeň osob, kdo mě měl opravdu rád. Kde jsem jako dítě cítila, že mě teta, dědeček, sousedka, že mě opravdu mají rádi, oceňují mě a je jim se mnou dobře. Kde to ve mně je?